si číšník nebo servírka s mizernou výplatou. Na place se otáčíš, usmíváš se a dýška jdou. Z mizerné výplaty dělají celkem důstojný plat. Nemusíš se o ně bát, zákonem zajistí je stát. Zákonodárci to hájí jako bonus. Zkus se zamyslet, pochopíš, co je to za hnus. Vžij se do myšlenek českého politika, který pochopil, že mu tam daně utíkají. Státní kasa se rozkrade a co naší vládě brání, aby pořád hledala, jak ji naplnit z našich daní. Když je číšník sympatiák a dá mu spropitné, je to má svobodná volba, dávám to jemu, státu ne. Fakt je hnus, jak ve vládě páni, co hájí jenom svoje zájmy. Rozkrást všechno a obrat nás na daních, z čeho pak máme platit nájmy. Státní kasa se rozkrade a co naší vládě brání, aby pořád hledala, jak ji naplnit z našich daní. Když je číšník sympatiák a dá mu spropitné, je to má svobodná volba, dávám to jemu, státu ne. Ať je modrej nebo rudej, jde mu jen o koryto, a že bude národ chudej, před voliči ukryto. Hlavně umět změny podat, aby se to líbilo. I v dýškách vidí svůj kapitál. Podat to tak, aby v kase přibylo. Vážně to chceme, tak jen tak dál. Státní kasa se rozkrade